To je číslo 9, útoková spojka 10. Roníci jsou všichni hráči do čísla 8, připomínají Roy Včel. Pilíř je hráč menší postavy a těžké váhy. Skládka znamená složení protihráče s míčem k zemi. Svým způsobem geniální opravdu byl, protože v jiných sportech se původní české názvosloví, které jsme vymysleli jako ekvivalent anglického nebo cizího, neudrželo. Je ale potřeba vzít v úvahu, že Ondřej Sekora k té genialitě v jazyce měl blízko. Fenoménem u nás rugby není, tedy zatím. Ve světovém žebříčku jsme až na 35. místě a oproti populárnímu fotbalu či hokeji se v českém rugby netočí moc peněz. Existuje vysvětlení, kde za to může sovětský hokejový trenér Tarasov, který se spletl rugby s americkým fotbalem a řekl, že to je imperialistický sport, což jako vývoj rugby v Česku velmi významně vyrazil. Snažíme se dostat zase zpátky tam, kde jsme byli dřív, postoupit do skupinu výš, doufám, že se nám to podaří a že půjdeme nahoru. Máme takovou jedinečnou příležitost díky tomu, že se teď o rugby hodně mluví. A ještě víc se bude mluvit už příští léto. Rugby se vrací na olympiádu po dlouhých 92 letech, naposledy v roce 1924 a znovu v srpnu 2016. I Rio de Janeiro tak na vlastní kůži zažije máorský válečný pokřik. No a ministr zahraničí Lubomír Zaorálek vyrazil na Borneo. Tam mu domorodci na uvítanou předložili místní ovoce s názvem durian, které dle znalců voní jako veřejné záchodky. Tak to vemete, ono to má Inside is a big jádro, yes, outside. je to vlíce. Nic takového tam neudělali. Jak se to jmenuje? What is the name? Durian. Durian. To je ovoce, jako je. It's fruit, yeah. It's fruit, yeah. To se považuje za krále ovoce. Je to král It's ovoce. considered the king of fruit, isn't it? A tak je to jádro. To jádro necháte. Jádro se nejí, a to je jenom zvláštní trlí, ale to je nezvláštní všechno. You don't take a sip. Just Take out the chicken. You bring the chicken. right. Take the chicken. Já, co to je dneska? This is chicken. Try it. Ne, nechtěl, už to nechtěl ani říkat. No prostě možná bychom si na to zvykli. Kdyby nám to někdo vozil, tak bychom si zvykli, ale dnes je to pro mě trošku překvapení, diplomaticky řečeno. Ovšem tvrdí, že je to afrodiziakum. A já mám pochyby, že to tak je, že celá ta příroda tady je postavena jenom na afrodiziacích. Česká výprava.